Zdravíme. Největší odsudilé tady. Čau, čau. Zdravíme. Tak co? Ahoj. Čau, čau. Ale co dneska počasí? Jak to vidíš? Počasí má být. Má být kolem. Jo, no. Na vrchu možná něco. Pak? Ale já si myslím, že bomba, ne? Že to vidíš, že to vyšlo krásně. Bomba. Bomba jo. Je to po každé. Já vím, tak jo. Akorát mě mrzí, že Kuba nedorazí. Kubo, jak to, že nedorazíš? Kde seš? Já jsem pro tebe chtěl zajet. Já vím přesně všecko. Kdyby se mě pozval odladní spíš, no. Tak to mohlo být klidu, abych pro něj zjel. Kde se rodině napsal? A já jsem říkal, že pro něj zajedu. Já jsem mu říkal, že pro něj zajedu, že v jednu já jsem mu to říkal. Ve čtyři jsem u něj, říkám, v sedm jsme tady a jedem. Bych viděl nechtěl. Se, jak nechtěl. Takže Kubo. Nechtěl? Kubo. Má mínus, ale Misa a v tangách, to si zvědavě, to bude veliké příklad. No tak to bude zajímavé. Tady se jdem najíst hezky. Počkej, kam mě utíkáš? Tady dejcháme hezky. Kam to jdeš s tou sekirou? A podívej. Těším to trošku upravit, jo? A nebude vám zima? Pane? Co? Mě je furt zima, která jak jsem se... Co pak ty jo, nemám nesmeky, sakra. Tě, to tady nemůžu nechat, hele. To tady nemůžu nechat. Ne, co? Mám, ale teď jsem si je nevzal, jo? A chyba, vidíte to, jo? Chyba. Jo, nesmeky. Hele, chleba obalený ve sněhu jsem ještě ne. Víš co, tady jsou samý premiéry, hele. Chleba obalený ve sněhu, to je i plátaný větší. Jako, není to špatný, ale... Že bych to jedl každý den, to se asi nedá. Někdo solí, jiný sněhem. Tyjo, připravenej. Dívej. Taky upálený, jsme na dovolený, ne? Tak, dělám prostor pro kamarády. No, kde máš telefon, abych ti udělal nějaký fotky? Někde do vlasy, já tě myslím moc hrabat, víš co? Hrabat, prosím. No je, tak. Co bys tam našel, bordel? No. Nějaký poklady, víš jak? No, že jsem to našel bordel. Jo. No jo. Hele, co není v hlavě, je v nohou, víš jak? Jo, tak. Hlavně pozitivně, víš jak. Co nám řekneš o otužování? Aby jsme to měli trošku edukační. Jak dlouho se otužuješ, to? Mám to úplně zdokumentované. Ale? 8-10 let, 100%. Otužování. Pak euforie samozřejmě, příjemná nálada. Spoustu kamarádů. Samé pozitivní věci. Kardiovaskulární. Kde ho máme, víš, ten telefon? Jsi z nás tak unešenej? Jenom má ještě kde nechat telefon. Kdo má telefon, prozvoníme. Silný to bylo? Dechání, jo? To si úplně vzpomenu, jsme nekrát spolu dechali vždycky takhle. Musíš silně, no. Však dáme ještě jedno kolo aspoň pak. Tady je přece, no. A podívej, let's go. Taky nemá vluky nesmeky. No, podívej, ale hele, to jsou nesmeky úplně jasný, víš co. A to ty jsi včera neumyl, jo? Víš co, že se potřebuji dneska umyl. Ano. Jo, já si myslím. Já tady jsem se smeknul, no. Jo, tady prostě nesmeky, co prostě potřeba, víš co, to voda. Jo, tady je skysovačinka. Jeden stupeň. Minus, jo. Já myslím, že plus. Krásná práce. Nejdete taky? Co, Martine, nejdeš? Co, Ráďo? Ranní otužování pod úsapem na sněžku. Krása. Sekirka. Ale tak nemáme se o tebe bát teda, jo? No? Nemáme se o tebe bát. Jak si dělá srandu. Kdyby měl nižší siluetu, tak možná by... Ne. Nechci zaplavat, říkáš, jo? Není na to si zaplavat, víš? Ne. Nikdo má asi nebude 25. Je to skvělé. Jo? Nádhera. Let's go! Dobře, že pod mladíkou. Jo. A máš nesmeky?
Jasné. Jo? No tak super. No má nějak to dojdeš, tak jim dáš pusu, protože si řekneš, ty je super, jako. Fakt super. To bylo drsně, jak ty lidi se jmenuje. No já jsem neměl nesmyky, jenom jsem si rozříz koleno. Uděláme reklamu na opalovací krém, jo, nahoře. Jsi nějaký červený, člověče. Je ti teplo, víš? Bomba. Jak se cítíme? Ideálně, víš? Já si myslím. To je dobře. No ale patéčko s medikem. Je dobrý, tak to mám taky, to si dám taky. Super. Je tady drifter, hele. Vidím Bavoráka, budou nějaký drifty? Víš jak, na video. Čau, čau. Zdravím tě, šefe, čau. Zdravím, ahoj. Jaká byla cesta, dobrý? Jo. Jo? Už je teplo. Ještě ne, víš, ještě to ne. Ty jo, podívej. Dobrý. To skoupil na dnešní seš. Ale hezký, kde jsi to koupil? Hodně dobrý. No, to si musím taky se nacakrát do příště. Hezké kapky. Hezké kapky. No. Je to... Ale já se to teďka nedám asi. Je to 14 roků stará stylice. I byl hotovej, víš? Brutál. Pomáhá to? To poznáš sám. Já to vyzkouším pak. Kurde si ty nesmeky nechali doma, ty jo. No. Tam, jo, tak nesmeky, to je důležitá záležitost. Jo, jo. Dobrý. Stylový zaparkování. Jak jsi tady? Jo. Jak se sedíš? Dobře. Dobrý? Já mám pár lidí s sebou. Pak? Tak já zatím to. Ještě musím na tom zamakat. Podívej, vidíš, nejsem sám. To bude jiná liga, to je. Zdravíme člena posádky dalšího. Čau. Tu jo, já ty taky pamatuju, byl tam, no? To je on. No to nevadí, tak si to zopakuješ, ne? Ještě máme 15 minut a pak už jdem. Tak to je čas na to tam jít, pak. To jo, no. Pojď se to, pojď do toho s náma. Já to tady zkouší, jo. A kdyby to udělal taky výzvu. No jo, tak počkej, no. Tak. Já to zkusím, dobře, no. Já to jdu zkusit, no. Já si pak dám tu tvoji slívku a budu věřit, že to dělá. Co jdeš dělat, řekni? Ale nevím, proč mě tady zase uhrali, ale víš co. Ukáši, co jsi řekl, když jsem sjel? Řekl jsem, že jdu dělat to, co budu chtít dělat. A tak to dělám! Slovici, já věřím, že to slovice pomůže, no. Tady mám, ale mám už jenom chubu. Já se smočím, jeď se jenom na chubu. Tak jde na to. Let's go. Tak co? Tak, hele jo, jdu do toho s tebou. Pojď. Let's go. Podívej, no, nakonec. Hele, nakonec to dám dobře, jo, dneska. Jde do toho. Akce. Tak pojď za ručičku. Já mě pozdou kamer, tak nic. Tak dobře za mě, jak já mám. Tak let's go. Říkáš, že to pomáhá, tak já jdu na to. Ale pohoda, je to borec. Zahřála? Máš to nějaký slabý? To je luxus.
pohodu, chlape. To máte? On umí stojku, sakra. Dobrý. Krása. Takový warm-up, viď? To je dobrý. Mě jednou naučíš, no. Tak jsme ready. Už je 10. Uvidíme, no, jak tam bude. Máme tady úvod. No, takže, začátek. Dáme vás takže na letní procházce Sněžko. Ukáži, jak hodnotí zatím účast. Ale dobrý, já jsem to nějak nepromluvil. Je to dobrý, ne, že nás není moc. No, já jsem chtěl všakový zkušenější, hlavně ať si to užijem. Jo. Hodě, já tu formu, víš co? No, paráda. Takže to, takže dobrý za mě. Byl jsem, ne že donucen, ale prostě namotivován. Byl jsem ve vodě. A byl jsem ve vodě, no. Takže poprvé jsem byl ve vodě. Tam ještě máme vzadu další část výpravy. Pár kalcusa metrů a najednou se prostě úplně vyní se těž. Jo. Tak co, už nás doženete konečně. Má brýle nefotit. Čau. Tak jaká byla voda? Jaká byla voda? Hele. Spokojenost? Adaptace absolutně. Úplně totálně. V pohodě. Víš co, ten svír, vole. Je super, že už nemusíš půl hodiny tady jít, víš? Jo. A pomalu se adaptovat. Takhle do toho skočíš. Let's go. Jo, podívej. Hele. To je normálně, ti říkám. To je normálně. Hele, no ne, to je prostě, to je mašina, hele. To je strašná mašina tohle, ten chlapce. Já se budu muset zeptat tvý manželky, co ti dává najíst, jo. Já už tu s tvojí slivovicí cítím. Jo? Jo, jo. Zák dává, už je. Čau, čau. Tak co? Dobrý? To je dobrý. Tak to ještě. Hodnotíte? Jo, vyčka mě moc nesedat, jo. Furt vysoký tempo. 167. To bys měl i bez ní. Ale chápu. To je si hlapka. Chápu, jak to myslíš. Co to máš? Mate Green Electrolyte. Můžu ho chytat? Ty kráso. No, dává, víš? Dobrá nám mňamka. Moje chodě, jak se spocený. Ale jde se, ne? Je to. Jako jde se, ale tempo je zatím nejvíc vražný, co asi bylo. Další zátěž, víš co? Je dobrá zátěž, ale. Co kdybych tady už umíral, tak jednám elektrolyty a půjde to. Lektor. Hele, tady je hezký snížek. Dáme trošku, co? 3, 2, 1, hop! Přestávka. Můžete si dát 20. Co jsi tady tak seš? Dobrý. Krása. Dobrý, ne? Tak co, Radku? Premiéra. Jak jsi oblečený, člověče, dobrý to. Jo? Má spocený záda. No, já taky, no. A je to lepší než oblečený, víš? Jo, je to boží, no. Jako fakt to je parádní, no. Co na to říct, jo? To oblečení bere totální energii. Jo. V takovémhle tempu bys oblečený nikdy nešel. No. Krása, slíčko. Potom na hodinu. Jak? Jsem tě krásné. Tak co, Zendo? Tak Zenda v pohodě. Jo, v pohodě. Kolko a klasika, ne? Kolko. Zenda hlavně nikde, než ne. Víš, že si to tady jde užít, takže... Ty jsi byl teď někde na tom ne? Na tom Slovensku. No. Na tý... Kde jsi to byl přesně? Víš, na Ostrědok. Jo, jo.
věc. Hele. Pocity, už jsme skoro nahoře. Tamhle je poštovna. Je to neuvěřitelný zážitek. Už to někdy šel? Takže premiéra? Poprvý. Super. Ale obrovská energie. A premiéra na Sněžce, ne? Premiéra na Sněžce. No, tak to je ideální premiéra. Super, úplně. Dva v jednom. A prostě dopočukajte. A je to krásný. Nefouká, co víc si přát. Ale ani vůbec jako nic. Je to příjemný. Pojď nám taky něco povědět. Už je skoro na Sněžce, tak jaký z toho máš pocity? Jak se ti šlo? Parádní, myslel jsem, že se půjde teda daleko hůř, že člověk se bude muset fakt soustředit na to, aby to jako zvládnul, ale zatím paráda. Jako. Když to srovnáš oblečenej, neoblečenej? No, ale oblečení by mě akorát asi vadilo v pohybu, tak je člověk tak na volno. Bomba. Žebecka, no. Jakou máš depovku? Máš tady? Podívám. 134 zahřívání. Tak to je dobrý. Lukáš má 180. 180, jo. To jsme v klidu. Jo, dobrý. Super, že nepouká. Yes, je to krása. Jsme skoro na hodě. Uteklo to jak nic? Jsme tady posledních 50 metrů. Dáme poštovna, jsi nahoře. Yes. Nice. Super. Bomba. Krásná práce. Get stronger. Yes. Jak nefouká vítr, tak to je dobrý. Ale jako tepovku mám... Jakou? Cože? Jakou máš tepovku? 70. Nice. 114 už. Tak je lehko hledy. Tak je dobrý. Tělo. Super. Dobrejte, to je dobrý. Yes. Dobře, dobře. Good. Bojovíček, fotím, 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 to je ono, to je ono. Krása, krásně rovná. To je dobře. No, je to tam. Rovná, ještě to drž, ještě to drž. Dobrý, mám to, mám to. Kameny, vůbec. Kterou už robám? To dám, možná bude řídit. No, skvoč. Chlapci, chce tak to čaj s čajom? Tatranský. Slovenský čaj. No. Co? Můžu ochnat. No. Jdeš taky stojku? Já nedám teďka stojka. Počkej, jak se to pije? Pojde, pojde. Znáš, ne? Mate green nebo nejš? Yerba mate. Yummy. Lahodné, viď? Mm-hmm. No, já jsem dobrý kuchař. Umím čaj, umím párek. Ne, ne, Lukáše. Jo, jo. Jo. Počkej, ty taky jezdíš celku, pojď? Ty vole, no, pojď. Jsem nedělal taky dlouho. Ale to nevadí, pojď. Já ti jako zkusit to můžu, že? Jdem? Jo. Pojď. To je úplně jinak, ty je to v prdeli, no, necítíš to, prostě musíš podle pocitu. Já mu prostě propnu ruce, pojď, ty jo. Dobrý, tak stačí. Počkej, ještě. No, no. Yes, krása. Super. Máš to. Je ty. Dobrá, čepi se. Já hoši. Musí být. Dobrý. Dobrý. Super. Jsme nahoře. Tak já pomalu v klidu, já si s tím zase hlavu nelámu. Zdravíme! Jo, jo, tak my jste tady byli před hodinou, to je pravda. Tak to zvládnul, dobrý to je. No, no, tak jsme čekali, že to zvládne. Já pomalu. Počkej, s tobou musím fotku. V jistém věku už stačí víc rozvat. Tak. Slavíme, že jsme to zvládli. Ahojte, Adera. Takhle my sportujeme. Let's go. Tak musíme si udělat trošku vyhlídkovou jízdu, však
To nepohodlí jsme si zažili. Ne, přišli jsme to sem hrotit. Asi si tak. Užíváme. No, dali jsme nakonec lanovku, že je plánu sauna, jídlo, nechceme být doma prostě pozdě. Plus mě stejně už teďka jako začíná trochu chytat křeče. Cítím to, ale počasí vyšlo, všechno super, bez větru, luxus. Co říkáš? Ale naprostá spokojenost, no. Jakože počasí skvělý, ani lidí tolik nebylo, že jo, takže to bylo parádní, nahoře se to pěkně vybralo, takže jakoby paráda, no. Super, to jo. Jako, za mě good, máme fotky, máme videa. Viděli jste, že jo, poznali jsme nové lidi, dělali jsme jako inspiraci. Možná. Co ty říkáš, Martine, pojď. Já jsem velmi spokojen, dost po delší době, po roce, takovýhle výšlap. Počasí krásný, minulý rok bylo úplně slunečno, letos tak jako příjemně, trošku mlha, ale bez větří hlavně a bomba, těším se do sauny hlavně, yes. Sauna to bude raketa. Yes, sauna bude dobrá, takže zatím se mějte krásně, ať se daří, čau. Kvá, zdravíme, poslední slova na závěr, co říkáš? Pojďme k Lukášovi všichni. Pohoda, doporučuji rozhodně všem. Pojďte sem, pojďte sem. Pojďte. Takže zase za rok. No jo, jasný. A ještě přibyla tradice sauna. Jo, ta sauna, ta byla bomba. Po sauně a... Akorát vyslíjí, no, kdyby ještě šlo víc náma do sauny, že bychom prostě příště doma na to program. To bylo taky, že jsme pokecali. Ne, však jasný. A zase jsme si tam vešli aspoň. No. Tak rezervujem Trutnov sauna, že jo? Jasný, je to kousek. No, možná bude trošičku zdražení, že jo? Možná bude i za 120. Ale... Jo, no, no s ručníkem, počkej, to bude. Ručníka prostě dobře. Ručník 15 korun. Prostě já jsem 15 korun. Takže to pade. No, ne, to bude. To bylo i s tím. I s tím zase. Jo, no tak, no, no tak. To si ještě můžete koupit kebla. A máte to za 250. Takže ale ne, ale ne Krakonoše, my jsme tam potkali. My jsme tam potkali zrovna toho, že jo, klasického Čecháčka, takže zjistili, jaký Krakonoš pasí. Takže mějte se krásně. Skládejte básně. Přesně tak, jo, hlavně sílu a... Známe hlavně. No, tak no, vlastně, měli byste trénovat, na příští rok byste, takhle, na příští rok byste měli trénovat, dneska jsme, jako pojmuli jsme to tak, že opravdu tam byli trošku jako zkušenější, nebo jakože... Ale byla to pohoda při tom. Jo, jo. Počasí, počasí za mě, vítr žádný skoro, to bylo úplně no, luxus. A... Mohl se zastavit a nemladit zima, to se mě líbilo. To bylo hodně dobrý. Když jsi chtěl na někoho počkat, tak jsi jako počkal. To bylo hodně dobrý, ten vítr dělá strašně moc. A minus 7? Dneska to bylo fakt pro ty lidi, kteří i se neotužou tak, tak dlouho. No, jako jo. Dneska se to nedá moc chytit, ale... Právě, právě, že se to nedá moc chytit. Kdyby potkali to tý počasí, tak co s ním tam budeš dělat, chápeš? No. A co, jak to pak udělat? To nezveřejím. Proto chodím sám. No, jasný, no. Jo, jo. Hej, takže... Setkali jsme se, oslavili jsme a... Jedeme další bomby. Krásná práce. Takže díky chlapi. Díky. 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 Čau. Čau. No a za rok se vidíme. Jakube. Jo. To je pro tebe tady to. Tady ten konec je pro tebe. No, on chce v tanga. On říká, že lidi sám no, tak to je jasný. No, no, ale to bude mít povinně. To ale on jenom. Za dnešek. On jenom. Dnešek jo, dnešek jo. No. Ale to říkal, že jo. Ti to řek napsal? Nebo? Jo, určitě mi to. Jo. Takže ty jste mají svět. Už to určitě napsal, takže je to tam. Tak se máte na co těšit. No, aby se začal opalovat pořádně. Aby bylo tak on jezdí teď furt někam na zahraničí. Je to pravda, no, Španělsko. Někam na Maláku. A zároveň, ale to je pro všechny ostatní, že jo? Kdo chtějí vidět Jakuba v tankách? A to je dobrá pozvánka. To je výzva, to je jako pozvánka. Takže holky, takže holky co? Je nezadanej, že jo vlastně? Je, ano. Takže jdeme na to. Nádherná forma teďka, jo, no. Aktuálně. Jo no. Forma dobrá. Takže... Jakub ale moc ho vychvalujeme na to, že dneska nejel. Styč se, ale těšíme se příště. Tak. Přesně tak. Mějte se krásně. Ahoj. Čau, čau, čau. Co by to bylo za mě let bez kebabuša? Jako jo. Jako to je fakt nejlepší. Je no. Víď? Extra maso. A já myslím, že to nemá konkurenci, no.
klubu, tak jdem, pojď, tak můžem. Maturáky, to vše, dobrý. Hezky za video. Ještě no? Hezky za video. Děkuji za video. Jo, jo, bude další, na YouTube točím, víš, teďka se bude na sněžce v Kroťasech. Jo. Takže teď máme zaslouženou odbodinu, to váží, víš co? To jo. Co, to je takový děťátko naše. My se s vámi loučíme, mějte se krásně. Tady máme naše. Jo, no. Mějte se krásně a my jdeme se pořádně dojíst. Pak už spát. Yes. Tak ahoj.